Tak zdravíčko. Já teď nevím na 100%, jestli mě všichni slyšíte. Si to jen všechno o šéfu a zkontroluju, jak pak se to dělám. Potom začnu, až aspoň třeba 2 lidi se na mě budou koukat. Na můj trapný stream na světě. Jen kde ty největší šulí se na mě budou koukat. Check out my broadcast. Ty vole, jak se jmenuje YouTube? Už ani nevím. Roberto Jalou, jestli ještě to hledá streamu přes Twitch. Ještě chvíli, doufám. Je. Počkáte, jestli teď půjde zvuk schválně. Ještě chvíli, doufám. Jo, funguje. Počkáte, jestli teď půjde zvuk schválně. Jo, dobrý, funguje. Teď si to jen poustnu ještě. Ježíš, ono to nejde. To je zlá věc. To je zlá věc. Hey, what the fuck? Oh shit, I can't hear you. Pošlo. Hey ho, what the fuck? Hey ho. Co je? Máš nějaký problém? Nějaký problém? Bude složitý. Dnes to bude složitý. Tyjo, mám prvního fanouška, co se na mě kouká. To jsem vzrušen skoro. Až k pláči mi to je. Ještě to hodím pár kamarádům. Abych měl velkou sledovanost. Počkat. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. Ještě minutu. Nežíš, kde? Ne. To taky ne. Co tu je? Tu je špatné. Dobrý, tak už bych snad teď mohl. Dobrý, tak já teď začnu, tohle je dneska stream na CODčka, Call of Duty Advanced Warfare, budu hrát co-op, možná potom si dáme nějaký kampaňový mise, ale tohle bude jen prostě survival mode. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Kdo mě ještě neodebírá na YouTube, tak Roberto Jalloul.
Je to jako Roberto, Mezera, J-A-L-L-O-U-L. Protože teď vám říkám o to příjmení, protože by to nikdo mě aby říkal žalu ty vlogy, jsem žalu. Mám to samozřejmý? Dobrý, jdeme na to. Jdeme. A kdo, co se teď říká novýho večera, vyšel v pondělí, napište koment nějaký, budu rád, když si mi svěříte s vašimi sexuálními choutky k večerovi. Ty fousy úplně, už jsem celý mokrý v něj. OK, tak jdeme na to. Tohle přijdu. Dobrý. Jasně, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď jdeme na to, OK? Bad guys headed your way, and help will not be arriving soon. Hunker down and stay alive. Dobrý. Au. Už je vidím na mapě, hajzlíky. Oh shit! Dobrý, mám ho. Hezky, mám. Cože, co tady dělá? Ne! Nesmí umřít v žádném případě. Prostě zachraňte! Dobrý. Můžu mít rovnou další wave. Wave 2. Dobrý, čisto. Už ho vidím na mapě. Hajzl. Dobrý. Dávám zatím. Hezky, klídku to dávám. Dobrý, oh shit. Church. Hezky, pojďte do Hajzlu. Nemůžu. Zvládnul jsem to. Jsem v cajku. Dobrý, zvládám zatím. Zvládám, je to v cajku. Dobrý, jedem dál. Ježíš, takhle brzo už je mám defuznul, ty čuráku. Dělej, defuznuj. Už jsem... Dobrý, oh shit. Tak ho sundej, ty debile. Dobrý, dávám. Oh shit. Umírám. Dobrý, klid. Soustřed se. Dobrý, dávám. Davím. Dobrý, už defuzuju. Už je uskoro mě. No do prči se mě dostane. Dobrý, zvládnul jsem to, je to v cajku, jdeme dál.
Cajku, zvládám to. Mám mozek čistý. Jsem celý bezomocí. Tak pojďte. Jano a krucipísek. Incoming support drop. Load up. Dobrý, cajku, zvládám zatím, zvládám to. A krucí. Krucí. Těšulíni, pojďte, hopa. Teď ho dostanu. Ne, a kruci. Já jsem tu, kdo je tvůj taťka? Zvládám zatím. Dobrý, jdeme dál. A kruci, já už jsem si to vypnul do prdele. Drony. Ne. Co to je za kravičky, vole? Kurva, už jsou. Dobrý, mám ho. Snad v blízké době, jestli mi moje kamarádka vrátí Order, tak budu streamovat Order. A ještě... Co budu streamovat? Jo, budu možná příští týden streamovat, dneska si večer budu koupit Wolfenstein The Old Blood. Tak ještě uvidím, pokud si pro ní skočím. Večera toho asi ne, že to nějak nebere, jako chci si ho sehnat, ale... Uvidíme, no. Potom samozřejmě Batmana, to vám budu streamovat non-stop, Arkham Knight 23. června, už to odpočítávám. Už se na to nemůžu dočkat. Ježíš, já mám být tamhle, do háje. A já nemám náboje. Oh shit. Tak to je v krucipísku, ty vole. Jojšky, majišky, ty vole. Dobrý, dávám. Jako frajer. Jako fety pilou, ty vole. To si... Ok, dávám. Dostanu vás všechny, mám vám všechny na svém videu, vole. Zažiju. Až zčernal to je. Hezký. Dávám. Možná ještě budu streamovat Dying Light, ale to se ještě tomu rozmyslím, ale... Dobrý. Krucí písek už jdou po mně. Zdrháme frampu. OK, mám všechno. Dávám. Já jsem profesionál. Dobrý, hezký. Čisto. Kde to, kurva? Hezký. Kruci. Kruci, přenabí.